Tak se nám tam to jede. Asi jo. Ahoj paření. Jo, zdar. Zdraví jsem vás. Zpátky. Ondra. No, je to I am back, řekni. I am back. Jako Arny, ano. My jsi nedostal copy strike, ty vole. Jo. Za to. No, spíš za tu hudbu, ne, co hraje. No, to zatím ti to nikdy nedali, jako. Že jo. Nedali, no. Nevadí, no. Je to prostě nějaký... Ondra přišel, budeme pokračovat, máme rozehraný Bada Spencera a Terence Hilla. Je to tak, těším se. Dvojka Slaps and Beans? No, Slaps and Beans, Slaps. To jsou fazole a... Facky a fazole facky dvě. Facky a fazole. Po druhý. Dvě facky. Jo, no, jako jednu už bychom... budu dávat já, jednu Ondra. Já budu dávat ty lehčí, ty boucha, ty jo, kladiva, budu, kladiva. Ty kladiva budu dávat. Tak dáme si intro. Jdeme na to. Kolik je lidí, ty vole, ten chat žije. Tak my vás všechny zdravíme, ahoj. Hele, podívejte, co Ruda udělal. Už je to skoro sežraný. Chlebíčky, ty jo. Návykový, ale výborný, ty jo. No, řekl jsem, když tady tak dlouho nebyl a nakonec, jo, křeslo pro hosta má i lepší. Je, už to není no. Tak židle, víte, to obyč. No, no. Na herní trusta. No. To musíme si ojíčkat, že no, jo, dlouho jsem nebyl. Minule mi dal hrát nějakou německou divnou hru, ty jo, a pak se diví, že nechodím. No. Ne, dobrý, tak jako, hele, vidím, že je o mě zájem. No, prej na ně kašle, že jsi teď vedoucí. Ne, to... No, a říkal, že zítra má volno, a já, jak to, že máš volno? Protože jsem vedoucí, si to už dovolit. Musel jsem si dát volno zítra. Ale nebojte, příští týden ve středu. A kolik přijdu. Máš pod sebou zaměstnanců? Jednoho jenom. No, úžasný. Tak jo. Já zdravím Honcu, Tomáše, čau, Gorkov, Aničku, Jakuba. Aničko. Barpana. A další a další. Andyho třeba. Je Lucku, Petr Porchius, ty vole. Petera. Starý známý. Andy, toho si pamatuju. Všichni jsou tady, ano. Lucy. Já vám jdu nastavit generování paskojnů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce. Na konci streamu budete moci zdarma hodnotit a hlasovat. Dáme této hře razítku a známku, ohodnotíme ji. Tak a je to puštěné. A já koukám, jako Macek je první, já nevím, jak to dělá. Najednou mu to vyskočilo. Cože? Tak bude jako Macek Mikko, Jakub Šuma je druhý. Marpan je třetí. Počkej, Jakub Šuma je ten, co furt posílá kopance a je hejter, jo, jo, to je hejter, no. Ale teď poslední dobu jo. Spíš vidím, on se polepšil, Jakub Šuma, jo. On už takový není. Fáš? Já vyměkl asi tím věkem. Ale mám tady Pavla a ten furt něco hejtuje. Jaký Pavel? On chodí vždycky pozdě a vždycky ty jeho názory. Zlatý Jakub Šuma. Jo. Takže si budem hýčkat taky Kubíčka Šumu. No, no, asi jo. Možná, že mu jednou dám i moderátora. Fakt? No. Já zdravím Meverika, ahoj. A... Čau. Co jsme to chtěli? Jo, zatočit kolotočem asi, tomu zase Jakub Macek, že jo? Jo. Tak můžeš se připravit. Pozor. Točíme. Držíme palečky. A o co? Že bude bankrot zase, ty vole. Ne, nebude. To je velká výhra. No ty to vždycky na můj... Tak jako Macek získává stovku. To je krásný, jdu ti to. Ale někdo si nestěžoval, tak asi se vám nechyběl. Já jsem byl na odběru pasmy a byl jsem unavený. Ale kde by vydal jsem raději Marpanovu recenzi na Kingdom Come, je to na webu. Na Switch. Jo, Nintendo Switch verze. Si to můžete přečíst, jaký šikovný Marpan. To jsi hrál v Itálii, ne? No, a ještě budu hrát dál. A dokonce nám odepsal ten z Warhorse. Že prý, no, tak to... Koukám, že se líbila. Mě radost. Jako, Andra to nedal. Dal dobrý hodnocení, Marpan. Pochválil nás. Hejzle, no. Já tě píchnu.
že se nám to líbilo, měl z toho radost. Tak. Ale bylo to povedený, ta Steam Verze. Jo. 89 801 paskojnů. Gratuluju. Na zdraví. Tak. A dej dolů zas chat, ať vidím. Jo, jo, posunu to, ať vidíš, co se tady děje. Jo, jo. Ano. To je ten moderátor, co nemoderuje, vždyť si mě pamatuješ, tyjo. A Andy, to je... Hele, to jsem já. No. Zdravíme všechny pařeny, děkujeme za léčení. Já jsem zatím na džusu takovým, ale přijdu na pivo možná taky. Je jich tam i pro mě ještě, nebo ne? Marpan píše recenze, on dělá úplně všechno, on i vydává videa. Hele, je to update, to, není tam už ta čeština přidaná, jak měla být? No, zkus to, nějaký update tam proběh, ale jestli tam je čeština, není. Ne. Bohužel. A ta, co jsme dělali, ta fungovala jenom chvíli, ta se přestala. Ne, no, jo, dobře. Takže Ondra nám to bude před... A tě lehkou, protože ono to je dost těžký. A jinak já tam mám taky vybrat, asi ovládat to můžu taky, tak tam budeme si na oba, ne? Počkej, já jsem... Já jsem jo. Player 2. Já jedna. Takže jo. Já jsem, že jo, ten. No, a já jsem bát. Jo. Dobře. Kdyby to bylo moc nahlas, řekněte, já to... Můžu... Jo ne, to je ty vole. To si zase to dáme to... To jsme dělali. Ale nedodělali, my jsme to vzdali totiž. No to je to, jak se musíme skrývat, jo, to je strašný. A pak no. To musíme dělat celý od začátku, když to jednou posereš. Musím to překládat tohle, to už jsme ne, nedodělali. To už nemusí. Tak, no tohle, ty vole, to je strašný. Ty to teď musíš bouchnout do něčeho. A já musím odkopnout, tady. No. Ty kopej. A pak to nakopnout na ten, no. Já musím uhýbat tomu, ne, co padá. Ne, já to musím nakopnout na ten čudlík. Jo, já už vím. Chápeš? Jo. No, no, a teď tam. Teď. Počkej, no. Níž se měl být, ty to máš kopnout na tlačit. Srovnej to s tím stínem. Jo. Jo, on tam není stín, aha, tak jo, teď. Jo, máme to. Dobrý. Do prdele. Tak já se to snáš... tak nerad dělám tohle. Jo, dobrý. Jakub Macek daruje členství, díky. Teda... Oh. No, připrav se. Teď za ten vůz! Jo, my musíme... No, no a to teď dobrý. No a jdeme skopat, pojď. Můžu, no a... já můžu... Otoč mě! Otoč mě, kurva! Dobrý, tak a jdem k tomu čudlíku. Tom čudlík napravo, napravo, Rudo! Tam! Ty vole... Já to musím vypnout, víš? Tak, dobrý. Do prdele, bo... Nejdřív musím skopat a pak mě tam... Dobrý, dobrý, teď! Dobrý, super, a jdeme. Schovávej se do toho stínu. Jo, super, teď já to... Tak. A schovej se za ten vagon bych se schoval. Jo. Dobrý. A počkej, já ho... Ty vole. Dobrý, otevřeno, otevřený, a jdem dál, dělej, přejdi, počkej. A přejdi dál, no, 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 jdeme, let's go, super. Ty vole, a t- no, tady jsou tyhle, no. A ne, ono se to hejbe, takže musíme makat, jo, takže... Tak dobře, ty vole, to nejde. No jo, ty nejsi zvyklý na běžící pásy, viď? A běž k tomu čudlíku už, ať to můžu vypnout. Tak. Jo, oni ještě žijou, ty vole, no tak nejsi, počkej, tady, no, dobrý. Tak. A bacha na ně, jo. Ty vole. Děláš hluk? No to jsem se neuvědomil, že všechno vadí. Jdi blíž k tomu čudlíku. Blíž k tomu čudlíku, ať to stihnu vypnout. Super, tak, no dobrý, to si zdal na čas. Pecička, dobrý. A teď dávej bacha, no. A nezapomínej, oni se otáčej takhle, no. Hm.
No teď jsi měl možnost, no tak dobrý, jdeme znova, tak zpátky. Ty vole. Já ti dám asi gamepad. No to jsi dělal, přesně to se stalo i minule, já jsem čekal, kdy to vzdáš zase, ty vole. Tak, do prdele. Čut, čut, otoč mě. Čut a nahoru. Tak, mám? Nebo to ještě zkusíš? Ještě jednou. A bacha, čekej je radši, no. No teď přijdi tam, ne, radši čekej. Jak to, že mě viděli? No, protože pupek ti čouhal. No, tak já za to nemůžu, ale... No to taky, tohle jsem se tak narodil. Jo, chtěl jsem se zeptat, ta konzole Unbernic už má součástí hry sobě? Jo, tak to můžu říct, já ji mám. Má součást, má velkou část her se, jako v sobě, hodně jich je japonských v japonštině. Máš jít, já to nemůžu teď vypnout, teď přijdu další. Rude, ty jsi nějaký. Jo, má to, já mám dvě verze, obě mají ty hry v sobě. Ale můžeš si i dávat sám. A Ondra má třetí jinou verzi a taky to má v sobě, takže všechny mají v sobě. Ale nemusíš se jako, můžeš si to tam dát pak sám i nějaký hry, jak chceš, není to limitované. Já jsem chlebíček radši. No, no, teď jsem to posral, já no. Nebo jes, v klidu, já se to tady obstarám. Ty, já jsem věděl, no, tak ho to asi nedohrajem tak rychle, ty. Asi ne. Ty vole, ten kreten! On se to zdá lehký, ale on to nejlehčí. Já navíc musím hrát za dvě. Double, ty jo. Ale mi to šlo, ale... Dobrý. Prdele. To já nevím, jak tě mohli vidět. Tak nesmí tě baterkou. Proč se s Ondrou hrajou vždycky takové blbosti? No to jsou žádané hry? Ale Andy je v pohodě, jo? Hlavně mu nevyhrožuji za to banánem, Rudo. No, bych ti tam dali mlíko a med a bych to rozmixoval. Bylo dobrý. Jo, ale to nevím, ale... takže by dostal jako chutnej banán. Hej, tak to jste v prdeli. Tak to asi nedáme, to mám. No, říkal jsem, že večer nejma, dneska to porušu. Tady nebudu koukat, jak se Ondra cpe. No, ale to chápu, no to je... Jo, rozumím. Dneska to neplatí. Cheat day. Dneska je cheat day. Zítra o to budu na sebe přísnější. A budeš streamovat? Ne, budu držet dietu. Jo, takže žádnej Red Bullek. Ne, zítra si stream dám. Zdravím Aleše, ahoj. Hele, on to vypadá, že jsi to zvládl, tuhle tu čat. A nemáš vyhráno ještě. Chceš to teď zkusit ty, nebo ne? Ne, bych to zkazil. To si děláš prdel, ne? To já pojedu celý, jo. Mě tohle nebaví, já chci pak zmlátit se si. Ty nemáš rád stealth mise, jo? Ne, vůbec. To prdele! Ty jsi to zkazil úplně na konci, to. A dobře, já se pak nemusím snažit. Když mluvíš o a třiáčkových hrách Ondra,
Já vlastně tak má něco, co se k nám nedostalo. Šel by to hrát pak za druhou postavu ve středu, ne? Ve středu, no. No, to je takový třiáčko. A potom, až to dohraje, tak to vyšmeli za jiný třiáčko, který jsme tady taky neměli. A taky by to potom jsme hráli spolu, třeba aspoň. Ondra by mi radil. Jo. A máme říct, co to bude ve středu, nebo ne? Ne, necháme hádat. Kdo to uhádne, má 100 paskojnů. Fakt, jo. Za každý titul, co napíšete. A kdy to odhalíme? Až tu středu, jako? Ne, ke konci streamu. Jo? A nebo ten, kdo bude první, tak ten to dostane. Je tak... to 3Ačko, jak říkal, no, ale... jsou to dvě hry, nejdřív jednu a pak ještě... Ale nejsou to ty... No, je, no, jakože to je 3Ačko, ale... 3Ačko, ale takový... Ne... No, nech je, jo. Nech je, ať hádej. Hele! Nestreamovali jsme to tady. Mám to. Úžasně. A zvládneš to teď odboxovat? Jo, myslím, že jo. Je! Ty vole, když mají samopaly. No tak to, hele, ale my máme kladivo. Je! Yeah. A mají banány. My jsme jim to změnili. To jsme ještě minule dělali, ne? Jo, ono jim to změnilo na banány. Jo, jděte na ně, na hovada. Tak Pavel typuje dobře, první titul typu správně. Dragon's Dogma 2. Ale ještě jeden titul. Ten bude nestrý. Dragon's Dogma 2 bude Kingdom Come 2, jo. To ještě nevyšlo, prosím tě. To je dobrý hádání, tyhle. No. Hele, tady. Dobrý, máš životy, jo? Dělej mačky Bčko. No, já to mačka. Jo, dobrý. Dobrý. Čím se mlátí tím klackem? No, normálně, když mlátíš. Na, tady máš. Tak krytí. Ale můžeš žrát, dej si banány, ty se dají jíst, doplň si životy. Dej to vyhodím. Ne, sežer ty banány. Můžeš si doplnit životy, ať jsme na tom v pohodě. No super. Prej gangbang, hádá Andy. Andy je blízko. Je to glory hole. Glory hole, jo. Je to vlastně jako gangbang u glory hole, no. Inkvitiva toho inkvizitora bych dal, tyjo, toho si chci Marpan koupit. To trefil, někdo jiný to netypoval. Jo, bude to Elon, bude ve středu, bude no, Elon. No, tak Marpan má 100 a Pavel má taky 100. Připomeňte se na konci streamu, až budu zajídávat v lotu tisícovku, jak vám to připíšu. A musíte se připomenout, jinak já zapomínám. Tak. Toho Alone in the Dark bys Ondra streamnul ve středu. Jo. Víš, Ondro, to už budeš mít dohraný za tu postavu jednu. To zvládneš, no. Ale tam někdo psal Inquisitora, tyjo, ten se k tobě nedostal? No, Inquisitora taky ne, no. Ale ten není krabicový, no, to už nešmelím. No, ale já se po něm kouknu, ještě být může. Nebo já mám pocit, že mi ho možná někdo dal, ale blbej klíč. To se mi mnohokrát stalo, že oni mi dají klíč a to se on mi stalo je taky. Nefunkční, anebo je použitej, ty vole, to co mi to dá. To se dá. Mi stalo no. Taky u jedný hry. Auty! Čau, Milane, čau. Hej, ale zatím to zvládáme, proč jsme teda minule skončili? Já nevím, asi jsme neměli lehkou obtížnost. Pak ne, jo, já podle mě na ní hrajem už celou dobu, ne? Že jo, já se taky myslím. A nebo fakt nehrajem, jo? No neměnili jsme ji, byla nastavená lehká od minule. Jo, protože si pamatuju, že jsme jako trpěli místy, jako. No ze začátku, my jsme měli asi jinou. Jo. Tak jsme si dali tě. Ty vole, odpaďákem jdeme.
Tady Leošek se ptá, jestli ta konzole má v sobě nějaký PlayStation 1 hry. Jo, má, má, má. A má tam i PS2, teda jestli si koupíš, jde o to, jakou si koupíš, no. Jaký? Já jsem si nechal nakonec obě ty konzole. A tu, co má to HDMI výstup, jsem si odvezl do Itálie na streamy. To je dobrý. A tu druhou mám tady. Já můžu vzít banán? Ne. To, mě, to se mi nevyplatí prodávat. Se radši nechám. No tak, ale ty konzole jsou dobrý. Já teď hraju, já mám doma PS2. Ale i tak teď zrovna hraju PS2 hru na tom, na, v metru dneska jsem po cestě jsem hrál. A je to úplně super. Na tom Arbonic. No. Arbonic. Ale zase doporučuji už koupit ten, ten, který zvládá víčkový hry a takhle. Když už do toho člověk chce dát ty prachy, tak je lepší si trošku jako připlatit, ať to má plnohodnotný rovnou jako. Tyhle tak už padní kurva. Jdeme, pojď. It's time, my love. Jo, ne, teď tam bude právě nějaký ten doktor, co ti tam začne psychicky nějak jako ovládat, a to jsme nezvládali. Jo, aha. Bude pak je s ním boss fight a tam jsme úplně to nezvládali, co si pamatuju. A omelem nám se to nějak vyplo a museli jsme to celý dvod znova. Tak jsme se na to vykašli. A my už jsme ho dali nějak? Podle mě ne. Protože on ti tam začal to a já jsem říkal, no, musíš to hrát ty. Já si vole. Malo no, to je zase menu a restart. Dáme to celý od začátku. Hey, have you heard what the... You two, help us out of here. Pomozte nám. But be careful not to touch. Tyva. Tak já si vezmu brusle, no. Jsem bruslí. Ludská hra je Days Gone po čtvrtý. To bych chtěl taky někdy streamovat, zase pokračovat. Já bych po čtvrtý, ten mě to vůbec nebavil. A víte, co bych chtěl? Tak s vámi taky za 100 paškojnů. Jaký let's play mám rozehraný? Tady vem sídlo. Vem sídlo, no. A chtěl bych ho zahrát tuhle neděli. Poradím, je to open world. Jo, ale teď nás ovládá. To jsme dlouho nehráli. Kingdom Come. Ne. Je to za 100 paškojnů, kdo na to vidíš, přijde. Co bude tuhle neděli za open world? Teď mě zase ovládá. Musíme ho zmlátit prostě. Až se přehne. Vidíš, teď mě zase ovládá. Jo, teď. A teď ho mlátí. Musíme ho vždycky mlátit, když se takhle jakoby posere. Jo, takhle. Teď. No, ty jsi to zase. Teď. No, teď ho máš. No, tohle, to už přesně si pamatuju, no. Dobrý, uf. A pak si představ, že tam jsou třeba dva. Jo, to je strašný. Dobrý. Jak jste to viděli? Jichar to trefil. Red Dead Redemption 2, Marpan byl druhej. Ale Marpana podezírám, on mi to minule doporučoval i. A pak v komentáři nám někdo pod videem i psal, že... Ale už je tam zase. Že je skvělý, že to streamuju, protože se všechny velký streameři na tu hru vykašlali. Že ten let's play nedělají. A je to z toho důvodu, že prej ten jejich chat byl nějaký povadlej v Red Dead Redemption 2. Zvedni se! No, takže ten... Mačkej Bčko! Jichard, jo, dostaň 100 paškojnů, no, taky se přihlaš na konci streamu. Prdele, mačkej Bčko! Už ne teda. Tak to bych hrál tuhle neděle. Ale musíme rozbít, musíme Diablo 4 se dá taky považovat za open world, ale ten... Ten hraju poměrně času. Prdele. Teď nedávno jsme ho měli zase. Jsem zkoumal ten ray tracing, co tam přidali. To je pár dů, co jsme to hráli. Ty vole, já si to posadu, ty vole. Dělej, mlaď ho, toho nahoře, teď je rozbitej, no, ten dole, dole. No, pozdě, ty. Ty vole.
To je strašný. Jo, mlaď ho, mlaď ho! On mě povládá furt, ty vole. Musíš mlátit to, co... No, já si dát chlebíček, no. Ty vole. Já jsem mrtvej, no, když mě nezvedneš. Počkej, tak já tě zvednu. Musíš mačkat to nahoře. Ty vole, co to je? Aha, to tě povládá. No, já tě zase ovládám, mě nezvedneš, no. Mačkej Ačko, Ačko, Bčko. Kelej, zvedně se. Ty vole! Já se omlouvám. Ty vole. Dobrý, dobrý, zvedám se. Já budu za chvíli mrtvej, do prdele. A končíme pak. Teď tě nestihnu zvednout ani. Dělej, učíkej. Tak teď zvedněte mě, to. Je ty vole, game over. To rytí. odkud to pojedem? Je to dobrý, nemusíme se... Nemusíme úplně celý tohle. Já jim, počkej. Tak jes, jes to. Dragon's Dogma 2 je kopírka, jedničky akorát, dvojka je lepší. Soubojový systém, to je tak všechno. Dobrý, díky Pavle, já tě taky budu potřebovat jako recenzenta. Vždycky. A ty budeš dávat soudu vždycky těm hrám, co nedostaneme na recenzi. A ty jim pak, když ty dáš tak 10-20%, jo? A vždycky tam potom do závěru, a na recenzi jsme to nedostali, jinak bychom přidali. To tam napíšeš vždycky, jo? A potřebuji nějakého takového hejtera. A napiš tam na, na toho Alone in the Dark to samý, jo? To taky. Tak do 20%. Nebočkej to, ne, ta hra je dobrá, ty vole. No, no ale nemělo to valný recenze. Docela zklamání pro mnoho. Není. Je to prostě klasický horor, no. No. Prej se tam člověk vůbec nebojí při to. Já jsem se tam včera lek. Fakt jo. Dvakrát. Nemáš to hrát během dne ve sluníčku, když ti svítí na televizi paprsky. To se pak jasně, že nebojí, když hovno vidíš. Ondra má Embernika, no. Ondra má. Já taky mám. Já mám dvě a Ondra má jednu. Jo jo. Mně stačí jedna. Ty vole, hej, já se bojím, že to nedáme, ty jo. To musíme dát. No ale musíme na ně dávat pozor, oni jak tam jsou dva. Musíme se tomu jejich vyhejbat tomu ovládání mozku. A ty musíš klikat ty kombinace. Dobře. A jakmile začne vzučet, že jako přehrátej, tak ho musíme mlátit oba. Ať ho co nejrychleji dáme pryč. Chápeš? OK, Pavel Marek píše, jo, to je ten Pavel, co hejtuje. Jo, no, no, hejtuje, víš, má takový narážky neustále. Jemu to dělá dobře. Ale to... není to na banán. Ne, on se tím uspokojuje, on to má jako léčbu takovou. Jo, chápu. Rudo, budeš hrát Mafii 3 pro srandu? Mafie 3. No, pro srandu ale. Pro srandu, jo. No sráděna to je, no. Mě to nebavilo. Nevím, někdy můžu dát třeba aspoň otvírák. Kup si to na stream na přání, tu Mafii 3. To si nekoupíš. A kupuješ vůbec pasku. Někdo streamy na přání? Ne, poslím dobou už nikdo. Michal si kupoval naposled. Nebo Pavel možná ten... Soulovku nějakou. Nekupujou si na přání, ale si... furt žebraj, že něco chtějí, abych hrál. Ale nekoupíš si stream na přání. Ty to máš? A tak to...
a můžou si vybrat jakoukoliv hru? Jakoukoliv. Kterou mám nebo si ženu. A to nestojí tolik paskojnů, ne? Ne, 2000 jenom. Tak to si vydělají za jednu. To oni mají a oni nechtějí, oni škudlí. Ale na co škudlej? Já nevím. Mě štve, že ty hry jsou jak přes kopírák, nevím. Hele, ale přes kopírák, tak je prostě jenom vyladěná jednička. Novej příběh a takhle to neznamená, že je to hned špatný, jako. To ne každý musí být jako krok jako dopředu ve velkým, jako. To zas jde o zábavnost a hratelnost. Můj kámoš, teda kolega z Presta, mi psal, jak už to má utopených 100 hodin v tom novém Dragon's Dogmě. It's time, my love. Josef se stěžuje, že byl nějaký update a už mu to nejde. Komu do tím překlady, co převzali? Na ně se obrat. Já už češtiny takhle. Jo, Ne, já mám rád češtiny. Jo, země česká, domov můj. Překlady her. Domov tvůj. Přesně, překlady her. Domov tvůj. Ty to balí překlady. Ne, tak sorry, komunití. Tak překlady domov tvůj. Ne, překlady. Fuj, fuj. Jen bychom zahráli tu pohřební umíračku nějakou. Jo, ale teď na databázi her na tom komunitním webu spamoval někdo ex z překlady her. Já jsem na novým, jestli chcete překlad na to, jsem tady. A začal spamovat se do různých her odkazy na svoje překlady všechny. No. Jo, to je hezký. Jaký typ máte Unbernic? 3 něco, něco, nevím, takovej... Který ho musíme teda, který je ten? Tenhle, ten co vypadá jak z Depeche Mode. Jo. Nebo Depeche Mode, spíš. Teď, mlaď ho! Když je červený, musíš ho mlátit. Teď! Vidíš, a je, on by hned šel dolů, když na něj půjdem takhle, když on začne jako, chápeš? Ty paprsky z něho jít. Oni házejí i bomby, tyve, to jsou... Já pak, až skončíme hrát, tak ti ukážu, jaký mám Unbernic. Já ho mám s sebou zrovna. A vidíš, a teď se soustřed na jednoho, jdeme rozbombovat, pojď. Ovládáčem, podle mě, ne mě. Jo, teď oba dva, tak počkej si až od červená, počkej si až nebou červený. A teď pojď, tenhle, jdem na něj, pojď, jo, a máme to. Tak a teď jenom toho druhýho a už to bude. Vidíš, jak jsme sehraný, jenom musíme držet spolu, počkej si až od červená. Počkej si. A teď, pojď, rychle. A je to, ty vole Rudi. How can we free you? Tak, jak vás máme osvobodit, že jo, se ptám. Jo. Krásný. Kolik nás sleduje lidí? 55, ale lajků 20. Lajčík. Kdy poletí Ondra do Itálie? No poletí určitě. Fakt jo. No mezi náma by se vzal volno, aby se mohl možná už za 3 týdny. No to se mi teď nehodí. Ne, já jsem měl by se ale tenku zadáčo. Cože? Tam má zpátky. A ubytování taky. Hele, s předstihem třeba za měsíc nebo... To já jednu volnou jako mám, no. Co, letenku? No. Proč máš volnou? Zaplacenou. Protože to mě bylo původně mamky, ale ona pojede autem. Jo, ale ta je jako... No, podmínka je, že by jsme potřebovali, aby si mamce pomohl vymalovat. Ale letenka zadarmo, ubytování zadarmo. A kde je vymalovat? U ní doma? U ní, no, v tom novém bytě. No hele, uvidím, to není kvůli tomu vymalování, ale 3 týdny to je pro mě, já mám naplánovaný směny. To není směny. Na 3 týdny, to je ne, na týden jenom. Já vím, ale za 3 týdny a já mám naplánovaný směny a já to nemůžu jen tak jako v tomhle rádiu. To už jsi někdy byl u moře. Byl, jasně, ve Francii, v Chorvatsku. Ovládá tě mozek, ovládá ti hlavu. Tak a teď zase. Nezapomeň, co jsme si říkali. Jak na něj jít. Mačkej, ty mlátíš, mě seš ovládanej. A dobrý, počkej se od červená. A jdem na něj. Kde je? Počkej tam, sem, pojď. Au, kurva. Dobrý.
Bacha, bacha. Začínají nás dost mlátit. Já bych potřeboval životy. Já no, musíme někoho rozbít tady. Hele, tam je konzerva, vem si. No, to znamená, co se tam dostat. Musíš se z toho dostat. To se mě ovládá. A seš mrtvý, ne. Dělej, dělej nahoru. Jo, on to všechno bere, ten hajzl, tyhle. Mám to čoru. Ty vole. No, jo, dobrý, a tam máš taky. Ale teď tě ovládá zase. Ne, hovno. No musíme vyřídit tyhle a pak se zaměřit na ty hajzly. To krade. Prdele. Tvr. Neposilníme si ještě chlebíčkem. Dej si, jsou tam poslední dva. Ale tak jeden ti nechám. Jo, určitě. Tak já si mezi, já spotřebuji ještě nebo ty drobky, co jsou na talíře. Ne, já ti chci nechat jeden chlebíček. Nebo tak, chceš dva? Tak já si ho taky sním teda. Ať tě to tolik neláká. On říkal, že nevýhoda těhle chlebičků proti pizze je ta, že pizza má na začátku před streamem to sní. A už pak něco není. A ty chlebičky, jak on na to furt kouká, no to musí furt jíst. No a musíme se posilnit hlavně, já jsem vyčerpaný. Anička L, tyjo. Ondra si najde čas sotva na stream, Rudu, jestli Ondru dostaneš do Itálie, tak to bude zázrak. O, právě. Teď by měl zadarmo cestu i ubytování, a stejně nejde. Já mám na plán, my tam jsme dva, a já tam jsem skoro vždycky jako je, chápeš? Ukaž ten arbenek. No, to já kdybych chtěl, ať ukážu přirození. Ukaž to, vytaz. A nic se to ukáž. Já si zase dojdu. Ondra to jde ukázat. Pivo, jo, ale ty máš většího než já. Jo. Ne, já mám malou jenom do kapsy. No. Ne, já mám jako Game Boy a Ondra má velký. Vybavený. No. On je, jestli znáte PS Vitu nebo Switch, tak je to spíš do toho takhle. Jo? Takovejhle. Ten je asi nejlepší a je to 405KM. Jo, má super tělo, takový docela kovový se jeví. Počkej, tak já se podívám, jestli mám většího nebo ne. To já se musím podívat. Já to mám. Už jsem to ukázal, Aničce L ukážu, ale až když si požádá ve zprávách soukromých. No někam se to dá už. V Itálii to máš. Tady taky jsem to měl. Už to nemám, někam jsem to dal. Hraju na tom teď nějakou hru, no. Takhle vypadá to... Tak už jsem to asi ztratil. Takhle vypadá to rozhraní. A ty si tam vlastně vybereš různý konzole, jaký chceš. Tady mám zrovna PS2 a ty jedeš dál a dál a vybíjí. Tady je Víčko, Wonderswan, Dreamcast třeba, jo. Takže hele, doporučuji, můžeš si tohle takhle. Já jsem si to nekupoval ze zahraničí, protože jsem se bál, že by byl ze celém problém. Já že by... už vím, já jsem dal do šuplíku. Že bych se nedoplatil se clem, jo. Jenže co mi Ruda říkal, tak po něm jako clo tolik nechtěli. Oni to nějak zabalili, že to není hardware. Tak s vámi, jestli ho mám většího. No máš větší podle mě jako do vejšky, já mám do šířky. Ne, já mám právě širší a ono to je, se říká, že je lepší širší. Jo. No počkej, takhle když to vezmeš, tak máš širší ty. No.
Ale já ho mám mnoho násobně dalšího. Ty máš ten display prostě jenom udělat jako jinak naformovaný, že jo? Jo. No. Hele, záleží, jaký ti víc bude vyhovovat. Hele, tenhle je podle mě přenosnější než ten Game Boyovej takovej, jo. Takže já si ho vám takhle do pouzdra vždycky dám, jo. No, chce to mít v nějakým pouzdru nějak. A, to a takhle chránil. Prostě malinký, no. Jo, nějakou takovou předkošku, nebo teda... Jdeme hrát. Tak hele, nejdřív tohodle, hajzla. Jo, hej, počkej, pojď k němu až teď. Počkej si, až zbělá. Teď, dělej! Ať ho máme rovnou z krku. No. A máme chránit agenta Tufána. Takže ho nemláť. Jo, ty mu ubíjíš život. Počkej, už zkratuje, pojď, zase hlídej ho. Teď, dělej. Hotovo. A teď musíme toho agenta teď ochraňovat. Tak který? Ten zrzavej. Jedinej z nich vypadá trochu jinak. Holej tělo. Jo. Ta, a zase bacha. Musíme ho vyskratovat. Depeša, teda toho pečobojáka. On je jak pečoboj, co? A teď zase čekej. Čekej, až se to. A následuj ho. Tak a jdeme. Dobrý, lehnul. Dobrý. Ale aspoň do toho hezky hrajou, vej. Jo, je to hezký. Dobrý, zase. Rudo, hlídej. Dobrý, jdeme. Dobrý, lehnul. A zase ochrání Tufána. Bacha, už je zase další pečoboják. Jo, dobrý, zase hlídej. Teď! Aha, oni tě nepustili, no tak musíme počkat zase. Doplň si, tam máš jídlo. No a už jde druhej, teda my musíme vždycky včas. Tak počkej, až bude jeden zkratovat. No, ale oni nám pomohli, patrně. Kratuje. Hlídej ho! Hlídej, teď! Stop, no, to jsme nestihli. No prdele. Jo, zkratuje další, teď ho... Jsou už tři, my musíme odbavovat hned, Rudo, jinak jsme v prdeli. Jo, ty vole, no to je píči prostě. No. Do prdele. Jo, teď oba dva, ty vole. Dobrý, jeden padnul. Jo, dobrý. Tak a teď musíme... Dělej! Ať to neděláme od znova. Jo, dobrý. A teď počkej zase. Bacha na to oranžový, ať se tě to nezvedne. Jo. Ty vole. Yes. Máme to. Já dnes tu hudbu ze hry moc neslyším, je to jen u mě, nebo se mi to jen zdá? No, jak je tam ten řev a ty rány, tak tam ta myslíš hudba jako můj řev? Je upozaděná. Ondra, ty vole, do prdele, sakra, to asi nedáme. Ty vole, tak to potom nemůžeš slyšet tu hudbu. A nebo si dej volume up. To taky, jsi to omen třeba jako nezavadila o to. Tam jsme to dali, jo. Krásný, hej, hezká grafika, vrtulník krásný. To musí být generál Cobram a jeho eskort. Jo, my se k ním nedokážeme dostat s těma tolik vojákama, ale jak je zastavíme, když jdou pryč. Máš pořád tu fotověc? No jasně. Co to? No je přitahuje, jo. No.
Hotovo. Filipe nějak brzo, ne? Jo, on je vrat... Aha. Filip chodí spát dřív. To máme vyzkoušený už. Filipe, dobrou. Nebo nám to ukrad ten kluk. Posílám pusu na dobrou noc. Na čelíčko. Jo, on tam přišel malej kluk a říkal díky šerifa, on šerifa, to byl odkaz na šerifa mimozemšťan ten film, jestli si pamatuješ. Jo, a tam hrál taky Bat. Jo, Bat a jenom Bat sám a byl tam malej kluk, který byl mimozemšťan a Bat ho ochraňoval, jakoby, víš? Aha. Zase musíme ochraňovat toho Štefána, vole. Jagada, jagada. Hezká hudba, já. Já. Je, jídlo. Ne, doprčit, Stufáno. Neboj, Tufí. Taková cirkusová hudba do toho, tyjo. Jo, chápu, no tak, ale já tu hudbu slyším jako dobře, i přes svůj hlas. Já se tu hudbu užívám, fakt neslyšíte hudbu. Napište další, jak ji slyšíte. Co třeba Lucy Kouta má asi taky delikátní ouško, ne? Ha ja ja. Filip šel spát. Ha ja ja. Ale tak když tak dáme, kde to je ten kontrols, ne, volume. To nevypni, ty vole. Ne, to vypneš, když jdeš menu. Fakt? Jo. Musíme tak to dohrát. Tak to nemůže upravovat hlasitost tady. Tak vám to budem zpívat. Budeme to zpívat. Dělej, pojď, vole. On se tam zasek, fakt. Ale to není nepřítel, to je ten agent Tufáno. Já vím, tak teď už bude dobrý, ne? A co máme teď jako dělat, ty vole? My jsme všichni rozbili. To mi neříkej, že je to nějaký bug. Ty vole, dělej. Tufáno! Zmátíme ho. No. Posun se, Tufi. Posuneme tě trošku. Dělej, Tufi. Takhle, a do vrtulníčku. Teď ho nech, co udělá s námi. Dobrý. Ale teďka máme jít, jako. Máme dělat. Zkusem. Ne. To tak teď nevím zase. Zkusem. Jo. To se seklo jako, to je asi někde tam uvíc nepřítel a my jak ho nesfackujem, tak, na, tak si ta hra myslí, že jsme to neudělali, no. Je, ty vole, to jsi neměl, my to teď pojedem celý znova, podle mě. Ne, vole, proč to udělal? Co nového v osobním životě, no měl jsem rande, úplně, no. Nebudu se vyjadřovat, ale... Co s tím furt děláš? Já nic, aha.
Ty dá 50, ty už jsem tam měl 50. Už to nemění. Kontrolu, jo. No, tak to ne, military base. Jo. Jo. Ty mi to nem, ty jsi fakt prosto udělal, ty vole. Kde budeme? Have fun, love, but close the... Yes. First my money, then my beats. Se nedá posunout. A shipwreck, and now the cell. But at least we never argue. Tak já už bych se asi sobal, co se na skvěka neposunul. Ale upravil jsem hlasitost. Budete líp slyšet hudbu, hele. Let's work together. Já se asi nejdu pro pivo, ale to... Ondro, odehráš tu... Nemáš panáka třeba? Jo, asi jo, to je. Nějakýho Jacka Fire, to bych chtěl. Já jdu pro nějakého panáka. Já se to musím vyžehlit, Ondro. Hej, ale ty jsi mě neposlouchal, ještě se smalek debent, ty vole. Já jsem si nemyslel, že to bude až takhle. Já jsem si říkal, dobrý, to on u sexu udělá, to poje... Ale chápeš, co teď budem znova muset dělat toho dementa, jak nás ovládá. Ne, už to dělám, nechci. Já jsem vyřízený z něčeho. Ty vole. Já už to nechci hrát. Ty jsi to vybral, ty vole. To je tvoje chyba. Tak tady... To... To se tak dlouho neotvíralo, že to už normálně... zarezlo. Ach jo. Dobrý. Dík. Jo, díky, díky. Tak jste byli daleko krásně a zase kvůli zvuku to píče, jde to znova. No, to bylo škoda to hned dohrát, ne? To musíme trošku natáhnout. Kdy bude někdo, Jarisy, jdi na komunitní překlady. To je otázka na ně, Ruda s tím nemá co dělat. Já, prosím mě, nepleťte do toho, já opravdu jsem nevinně. Já opravdu nevím. Já nevím, neznám, neslyšel jsem, opravdu ne. Do prdele. U chlebíčky už mi nemůže sežrat, ale to už... Ruda, ty máš zítra volno? Já ne, Ondra má volno. Já volno nemám právě to. A bude bohužel vyčerpaný z téhle super hry. Hmm. Já to nesnáším, tyjo. Věříš mi? Ne, vole! Tyjo. Dneska musíme udělat aspoň ten level na tu mapu další, jo? Aspoň ten jeden. A to Ondra, když to viděl, říkal, když to máme dohrané ještě dřív než stream, co? To máme hned, byl. Není, to bude ještě streamu. To budeme na Silvestra ještě dojet. No, ale Ondra, teď, dokud neuděláme mapu, tak nemůžeš jít domů. My musíme udělat progres. Tak, hele, piva je tam dost, takže jo, pít, co je, no, tak to zvládnu asi, no. Ale holci večer nezahraju Alone in the Dark. Ty debile! Sorry, pardon, já už jsem trošku... Rudo, tak radši nepí, tak jednoho, to je na zdraví jenom. Jo, jo, Honza se koupil jeden los, tak ti budu držet palečky teda. A dneska už stream nebude, jo, další. Ne, tohle budeme hrát do 11. A
nás, jo. Zdravím Vojtuse, ahoj, zdravím Pařané. Hej, ale dost už. Proč to nemá nějaký jakoby prostě safe na to, jako aby... Proč to musíš odehrát v jednom zátahu? Já si to asi mixnu s tím džusem tady, co mám. To budeš mít sladký, no. No, to mě nevadí, tohle. Ty to zamíchám. Hej, kdyby aspoň hrála hudba, no, tě. Dobré. Mm. Chutné. Šmakuje. Šmakuje, ano. Udělal jsem si dobrý drink. To by mohli prodávat s brčkem a tak. No jo, no. Ondra to dá, to je starý pařán. To skoro... Starý pařán. Musíš na Discordu komunitní překlady, tam veškerý problémy s češtinou řeš, jo? Jo, komunitní pařani, teda komunitní překlady. A oni se už k tobě nemají, jako, už nejste kámoši. Jak, jako, kdo se ke mně co no, komunitní mám? Překlady, jestli jsou jako s tebou, jako kámoši. Dělá to někdo jiný, no, já občas udělám nějaký informativní video, nebo zahraju něco s jejich češtinou. To tak všechno. A co skví, jak se má? No nevím, já jsem s ní, na, ne, už je to dlouho, co jsme s ní byl na rande. A dělá pořád, fakt jo, nebyl. Dělám, ale dělá si s ní, dělá češtiny pořád, já už jsem o ní neslyšel. Ne, já taky ne, a nevím, asi to zabala. Asi měla málo káv. Já asi jo. Nevím, já nevím nic. Mě se neptejte. Nechte mě žít. Já už chci zase do Itálie. Až takhle, jo. Mohli bychom dát nějakou Souls hru. To chceme. A kdy tohle je Souls hra? No, tohle taky, no. Ale víš, to je taky soulovka. Ale jinak ten Dragon's Dogma po Alanu, že jo? Po Alanu, po no, Alanu. No, to je taková soulovka, no. To si potom zahrajeme společně, to bude zábava, no. Takže bude Dragon's, jo? Potom dvojka. Dogma. To bude Dogma. No pr... Hej, já už to nechci prostě. Já už to fakt sere. Já se půjdu natáhnout a až to budeš mít, tak tě probudíš. Ano? A kolik ty, jako, jak bys hodnotil tenhle díl? No, jako, jsou tady pasáže, který bych, nebo, aby mi tolik nevadilo, kdyby byly častější checkpointy, nebylo to, no, že to musí celý jako jet. To je pěkně dementní. To je dementní, to je zbytečný natahování. Extrémně těžký. Jo, kdyby často se to jako ukládalo a progres a dalo se... Proč ty nemůžeš začít prostě... No, tohle jako, to je blbý. Tyk. No jako, že ty jdeš do menu, tak ti hra spadne a ty to musíš celý dělat. Hlavně, ať už tam jsou ty rvačky, bude, to je aspoň zábava, jak ta hra je ta hudba. No jo, tohle je strašný. No Aničko L, nevím jestli budeme kamarádi. Hej, kdyby tam aspoň hrála hudba, to je tak nudný, tyjo. Pom, po, po, pom, po, po, pom, po, po, po. Ne, kurva! Stream bude, dokud nedohrám tuhle část. No, posunout se v mapě do další lokace, aby se příště nedělali zase to stejně. To je náš cíl. Jo. Proto už bych jako nechtěl, no. No, to už nechci příště hrát. Ty vole.
Hej Rudo, já jsem unavený docela, víš. To bude dobrý, nesmíš si říkat, že jsi unavený. A ještě si nedá ani paňáka, ten tě nakopne. Já dám. To bude dobrý. Jak bylo v Itálii? Skvěle bylo, těším se, zase. No a užij si tady z toho talk show, ty vole. No, za 3 týdny asi zhruba, no. Tam, kur! Tam poletím finišovat ten byt, abyste tam mohli. A kdy tam už je nalajnovaný? Ubytovat. Prvně na měsíc, hele. Asi 3 lidi mi to vzali na Ale měsíc. Na kdy, jakoby? Kdy už začne první, jakoby, tam někdo poprvý přijede? Až příští rok? No měl by, tady, ne, v květnu hned prvního. Dobrý. Za měsíc už by tam měl někdo být. Tak co, dáme to? Dáme. To jsi měl ale o chlup, ty nohy jeho už dosahovat. No! Pardon. Za výkřik. Jo, tak mu zaspívám, já nevím, Honzo, jestli od tebe chci, abys mi zaspíval Sherry Sherry Lady. A jak mi zaspíváš Sherry Sherry Lady? Budeš jako spoře oděnej, nebo? Tak ten nájem, co tam dávám na měsíce levnější, nejsou nájmy na měsíc v Praze a je to na měsíc u moře. Tak to tam lidi pak začnou bydlet, ne, v tom? No, to se vyplatí se tam ubytovat a dojíždět do práce sem. Vyjde vás to levněji, než bydlet jako v Praze. Ty vole. Jo, normálně se ubytujte tam v Itálii a letecky to berte tady do práce vždycky ráno. Jo, odmakáte si tu svoji osmičku a můžete letět zase k moři. No, není to krásný? To jde jenom s Pařanským rájem. Tak, krásný. Díky, Ondro. Na zdraví. Jo, ty už to dopil, no. Ne, já mám tvrdý v tomhle. Ondro, tvůj vytříbený slovník mi chyběl, no to. Ha! Tak jo. Tak co je? Co je? Tak kde je někam? Co to nejde? Kde to nejde? To si děláš prdel. Kde to nejde? Ono se to buglo prostě, ta hra je zabagovaná. Tak teď musím do menu a zase se vrátit přes mapu. Ne. Hej, ale ta hra se fakt buguje, to nedohrám s takovýma bugama. Ty vole, to budeme muset zopakovat. Hej, není na to ještě nějaký. Když dáme restart, co to udělá? Zkus to. Ty vole. Ondro, to zapíš pivem? Jo. Dobrý. Ty vole, tak proč jsme nedali restart minule? Tyjo, kdyby jsme dali restart, tak... Takže ty checkpointy tam jsou na restart, ale nejsou na menu. No, restart jo, ale my jsme chtěli zvuk upravit. Jo, ale mně to nejde. Mně nejde můj ten ovladač. Jo, už jde, dobrý. Ne, my jsme se prohodili. Já si nemůžu chodit. Počkej, já taky ne. To je divný. Já, ale mně nejde ovladač. Ne? Počkej, ta kontrol. Tak jo, to... zapil jsem to pivem. Dej si ten drop, já jsem player 2 a ty si dej player 1. Jo, mně nejde ovladač. No a ty máčky. No mně nejde. Tak ho odpojí a připojí zase. Nejde. Nevypojil jsi to, nevyhodil jsi to z USB. Asi jo. Ne, počkej, ne, nevyhodil. Nastrč to, počkej. Je to tam. Jo, je to tam. Počkej, ještě. Tak, player 1. Player 2. To vole, nevím, co s tím děláš. Ještě jednou, dej mi to, já to zkusím nastavit. Já jsem byl player 2 a ty jsi player 1. Ty, tahle hra mě nesnáší, ty vole. Andy se ptá, jestli se tvá máma stěhuje do Itálie.
No, úplně ne, příští rok už by tam chtěla zůstat. Ale teď si to tam teprve zvelebí a tak. Takže jako stěhuje se do Itálie, to jo. Věci hodně a tak, ale natrvalo až příští léto. Tyhle, nejde to? Máš to tam připojit? Jo. Tak já to zkusím třeba tak znova. Tyhle, teď. Ty to máš zapojený tam, že jo? No, mně to funguje. Ty vole, to se odsud teď, ne... Teď jsem to odmáčk, tak doufám, že to bude fungovat. Jo? Ale jedno je počítač. Ty vole. Počkej. Jak se připojím... Kurva. To nejde. Já si to vám dáme hlasovačku, to nemá smysl. Počkej, to bude, to skončíme tak brzo? Já nevím, tebe, když to nejde hrát. To bychom museli do menu, no. To to dáme zase znovu, jako teda. Dám... Počkej, už jdu, já funguju. No, tady tohle a já dám... Teď to nejde zase prostě jenom mě. Ty vole. Tam se nějak ty dva gamepady hádají, že to je jenom jeden. Tak na stejnou. Buď je připojený ten nebo ten a dva nejdou, to je divný. Na zkus. Ještě můžu zkusit tam dá PlayStationovej. Zkus, no. Ale to... no. Ne, to ne, to pak bude blbnout, ty ve, to bude blbý. Ne, ty nebudeš vidět, co máš zmáčknout. Ještě nebo bude... mám ještě jeden takovejhle, no, ale to... To asi bude úplně jedno. Tak mi to nereaguje. To je v prdeli, no. Zkusím PlayStationové, jestli bude fungovat. To není k smíchu. Hele, PlayStationovej se mi obnovil. Jenže ty nebudeš vědět, co máš mačka, takže on ti bude ovládat mysl, že jo? To je jedno. Já to nevím ani tak. Jo, mně nejde zas. No. Mně nejde ovládat. Jak to, že ne? Ty vole, to není normální tohle. Ta hra nás nesnáší, vole. To je jednoduchý. Ta hra nás nechce a tí hrajem. No já jdu, já jsem bát teď. A ty skop, ne? Jo. Takže my jsme prohozený, jo. Můžeš chodit? Jo. A tak počkej, tak to... Ej, ona nejde hudba. No nejde nic, já to mám potichu. Podívej se, co udělali. Oni se zase svázali. Ty vole, to si dělají snad srandu, ne? Ta hudba se vypla. Na se regulérně vypla hudba. Počkej, no hej, já to nechci hrát bez hudby. Je to nějaký divný. Teď... To hraje. Ty jsi z toho vyskočil? Jo. To ale asi teď nepůjde už jako. Teď to zas jde. No. Tyba, když to budou muset, to co ne. Ty vole. Já už nehraju tohle. Ne. Ty to fakt pojedeš. No, ty si děláš prdel, ty vole. Ježiš, vole, ta se mi tak sprtivala ta hra, ale úplně strašně. Taky nemáš něco jiného, co můžem zahrát. Ne, já už nechci hrát nic, já vám dám hlasovačku asi to. To nemá smysl, Onro.
Ty vole, to je úplně, to je sebe trýznění, sebe mrčká, svýho. Tak jo, let's go, jdeme! To je sadomaso tohle normálně, ty vole. A to pak přijdu domů dřív a stihnu zahrát Alona. Ty vole. Pak tam dojdeme a postane se to třeba znovu nebo někde dál. Tyvo. Počkej, hele, já jedu rychle, jak namazaný blesk. Vidíš to? Já jsem teď v druhý čas, já jedu jak kulovej blesk, ty vole. Kurva! To je dobře, hele, měli, kdyby se zvožila, tak úplně, úplně se mi ta hra nechutila, ty vole. A co bys dělal, hele, dej, napiš tomu, ať na ní napíše recenzi toho, jak má psat hejtující. Pavle, recenzi. Napiš na to recenzi. A prostě. Dej tomu 10. No, dej tomu 10%, nebo 15 třeba. Že si to ty, tak 15. Velký špatný. Pa. Ten čurák je zasraný. Jo. Nejlepší hra? Hra roku? Game Awards? World Premiere. Xbox Exclusive. Dělej! Tvá, ale jedu, dávám si to trošku. Co? Game Pass. To není v Game Passu, že ne? Není, není. A třeba jednou se to dostane. Jo, tam občas jsou takový indie sračky. No. Ono to by to nebyl špatná hra, no. Ale ty bugy, ty, to je strašný. Jako, ale ono nám to, kdyby nebylo toho, my jsme to měli fakt dobře udělaný, ale ono nám to kompletně zabilo tu hru, ty bugy prostě, že jo? Ale my jsme mohli to mít, a teda kdyby ještě Anna Elsie nestěžovala, že jo? No. Aničko, neboj, nezlobím se na tebe. Hele! Počkej, potom. Teď ještě může nejít zvuk, jo? Teda hudba. Tak. Ty jo. How did you break free? I thought it was... Hej, ona nejede hudba, prostě. Ty to mi stáhla jenom na 50%. To třeba jsme... se pustí později, jedno. Ne, hej, já to nechci hrát bez té hudby. To není zábava. Ale tak třeba to podívej, potom pojede. Podívej, co mi dělá. Podívej, co mi dělá. Terence, čum. Co ti dělá? Ano, podívej se, on chodí sám. Je to blbost, co nemá. A já ho nemůžu ovládat. Já ho nemůžu ovládat. Ty vole. On jde sám prostě, Terence. Hej, a tak neuděláme kecací stream? No asi nic jenom nezbyde to. Hej, já nechci to, dej to do menu. Mě jde na procházku. Čauj, čau! Ty vole, kam jsi šel? Ragáci, čau! Čau! Čau doma, tě moje poslední. 1000 za recenzi. Tahle hra je tak dobrá, že vás donutí dělat něco jiného a to se vyplatí. Máte víc času, ještě vám to rozproudí krevní oběh, píše Pavel, tvůj oblíbenec. Co je s tím furt, teba? No. Mě přijel odvoz limuzína, jedu za prostitutkama, na schválnou. Ne, to byl vtip, ale... To ta hudba, to je divný, že jo? No, já nemůžu, já bych ti rád pomohla, mně to nejde. Ta hra se rozhodla, že já nejsem vítanej, protože jsem jí kritizoval. Ty nemůžeš mátit. Ne, nemůžu nic. Tyvo, to nejde. Nejde tam máme ne... pak toho bose, to nedáme taky s jedným, když ten... Ne. Ten tvůj ochrnul, nebo je ochrnutý ten druhý. Dej to do menu. Můžu? Já něco zkusím jenom. Můžu? Počkej.
ukončit tu hru a pust to znovu, ty vole. To, to není normální tohle. No music volume je na 100. To ne, nevím, efekty. Nevím, proč tam najednou nešla hudba. Není tady very easy? Ne. No nic, budem kecat takhle do pohodové hudby. To, to ani nebudu dávat číslo nic, když jsme nic neudělali. Tohle nebyl čtvrtý gameplay, to byl bonusový gameplay. Tyba. Já až od tebe odjedu, abych se uklidnil. Tyba, Ondro, budeme to ještě někdy hrát, tohle? Na Silvestra. Ne. Já tam nebudu dávat číslo, to nemá cenu, ale my jsme furt stejně. Ale ukončíš to teď hned, nebo si ještě můžu dát jedno pivo? Dej si pivo. Ale když už jsem tady... Já, hlasovačku, hlasujte. Ale počkej, povídejte si o Itálii s náma. Hele, tohle je poprvý, no. Co nechci odejít na čas. A ty mě, a takhle to dopadne. Že to skončí dřív, abych tady klidně zůstal ještě. Co je? Já hýbl sám tím hodně. Potřebuji jenom myš. Mám bezdrátový. Ale teď, jak byla v Bravíčku poradna, teď je otevřená Rudoradna. Můžete se tady zeptat, na co chcete. Že jo? Rudoradna. Ptejte se mě, na co chcete. Krom toho, jestli Ruda použije vaše módy do Skyrimu. To na to se ptát nesmíte. Totiž já jsem dneska zabrousil na Discord a tady tam jeden uživatel psal Marpan, jestli tady je, tak o tom ví, že Marpanovi psal, že chce na Rudu e-mail. A takovej sloh tam psal, a Ruda, kde je online? A kdy odepisuje? A jak často odepisuje Marpan? To já fakt jako nevím, kdy Ruda odepisuje na e-maily. A tak se tě snažil dohnat, že prej ty jenom odepisuješ tomu, čemu chceš, jako. Ne, já jsem mu odepsal. Marpane, co to je za člověk? Nějaký mody do nějaký hry. Já říkal, hezký, díky za nabídku, ale asi to nebudu potřebovat. No. Nepotřebuju. Ne, to bylo do Skyrimu, já chci potom začít hrát, ale z Xboxu a tam budu mít mody, akorát češtinu a možná lepší grafiku se tam nainstaloval nějakou. Ale nechci tam nějaký jako šmejdský mody, tam nechci. No jo, šmejdský, ale on říkal, že má fakt kvalitní já mody. Já vůbec nevím, co to je za mod, co to má. Ale tam... šmejdský mody tam nechci. Šmejdský. A co kdyby ti tam dodal vůbec krásnou kampaň, nový město, všechno? Ne, tak to by musel být ještě nějaký nude mod. Nude, no ale to existuje, víš, jak se to jmenuje? Sexrim. Jo. A Oblivion měl taky. A to je, že jo, minulý díl a ten se jmenoval Sexlivion. Jo. Já jsem se to vždycky snažil zprovoznit jako malej. A povedlo se ti to? No, moc ne. Většinou tam užívali si přes oblečení. Aha, to není to, ono. To nebylo ono. A nebo se stalo, že byl nahatej a takhle mu koukal ten, to žezlo, ale zase nedělal je. Víš, jakože. Aha, že to tak fungovalo tak napůl. Jo, shaderem to bylo. Aha. Rudo, jakou rukou si utír? Co to je? Pavel Marek je dobrý, tyjo, to je... Je pravou, já jsem pravák, takže pravou. Já taky. Tou levou si jako rozevřu tu půlku, aby si co se tam no vyběstal. Správně bys měl si na toaleťák a ne to mazat, ale takhle jako štourat se, jinak si to poškrábeš. Aha, no, tak párkrát jsem se poškrábil, protože jsem to nevěděl. Já teď mám... He, Ondro, dík, teď se bude něco kusíš. Já mám zapařený zadek často, já to řeším prostě. No, takže to takhle. No, tak vidíš, tak Ondra je odborník na tyhle věci. Zapařený prdele. Přesně tak. Takže dej na jeho rady a zkus to. Jo, já myslím, že to bude dobrý. Já se snažím jenom radit. Tak nějaká další otázka, nějaká víc na tělo. Tohle, jo, to víc bylo, na tělo. Tohle bylo teda umíráček, která jo, jsem čekal něco nešlo. Lepšího Jdeme. Od Pavla. Máte Rudoradnu. Čekal jsem větší úchylku, Pavle, ještě musíš jít do sebe. Jo, můžete bylo se to slabý. Přesně, to, tohle nebylo ani na to Bravíčko, ty vole. A Šulina si ho... Ano, to bylo slabý, to je jenom... No když jsem je pravák, no, tak asi dělám většinu věcí pravo. A zase levo by to bylo, já vím, říká se jako od cizího, no, ne, to se... já nenechám cizího na sebe šáhat. To se říká, když si sedneš na ruku a odkrví se ti, tak pak je to jak od cizího. Jo. Jo.
No tak to máš pocit, to ti padá, takhle, to je no. Blbej pocit, když si zalehneš ruku, co? Je to blbý, no. Je to nepříjemné. Já to nemám rád, jako. Hele, kdo se ptá, Rudo, tam máš ještě hodně práce v Italiano. Jo, ještě, no práce. Teď jsem byl v IKEA, nakoupil jsem deky a všechno radši tady, protože tam taky něco sice prodávají, ale tady mi to přijde jako lepší kvalitou i cenou, takže si to tam odvezu, takže tam budou letní deky, protože se zimníma byste asi chcípli, tam je dost vedro, jo, tam je pořád povlečení, vedro. Všechno. Tam je furt vedro? No. No, tam je vedro i v únoru, prosím. Hej, ale já třeba nesnáším vedra, abych nemohl být v Itálii. Ale jako na sluníčku, když si, no. Víš, jinak je tam pěkně. Ale pro lidi s pupíčkem pivním to přece taky nejsou tyhle destinace. Ještě tam chci něco vymalovat, jeden pokoj. No, tak něco tam ještě dělat budu. Klimatizaci možná nechám udělat novou, zkusím domluvit. A to pařanský studio, tam zatím vyšel třetí, že jo, jak jo. To 3/3, ale si uděláme 3/4, protože musí se odvíct ten stolek, co jsem teď pořídil, to je PC přímo na počítač. Autem bychom ho tam odvezli, jestli se vyjde do auta. A pak bych tam začal dělat to studio. Hele, na streamy. Mně se ale jako, jo, no to bude fajn, teď to bylo takový to, ale přišlo mi, že ty hry se tam spouštěly dost dobře, jakože to jo. Až na pár věcí, já jsem koukal na tu Laru, tam byly nějaký, že jo, mám pocit, že si začal tu Laru hrát až po 40 minutách, jo. Ale vlastně... Co jsme tam měli za problém, že tak pozdě? Mám pocit, že něco tam jako buď zvuk, nebo že si, jo, v ten moment, ty tam říkal, jak jsi to upravil s tou televizí tam, že tam nějaká je. Ale něco tam pak ještě haprovalo a ty si pak začal strašně mluvit o Itálii, co si tam udělal a řekl si, no to je ta hra taková, to je jenom do toho jako nakoukání. No, takže dlouhý pokec jsem měl úvodní. A to bylo ale jako... Ty paskojny přečteme, no, to je rozumný. Pavel má, Marpan má a pak ještě jeden pařan a už se ho nepamatuju. Toho taky se nepamatuju. Měl se na konci streamu ozvat, jinak nic nedostane. To je jeho chyba, no. No. Tady si to dopij, tohle. Tyhle to ne. Máš za odměnu. To se pobliju, ne. Tady to je poslední troška. A to vyhodí. Jo, dobře. Díky. Takže Marpan má o 100 víc, měl 600, a 700, předtím 32 tisíc. Tak teď Pavel. Pavel Marek, to má už 5 tisíc, 172, tak teď má 272. No a ten třetí pařan, to byl kdo? Jichajt, jo Jichajt. I byl tady, zůstal tady. Aby o to nepřišel. Tak Jichajt uhádl. Co on uhádl? On uhádl? Něco uhádl. Měl 231, má 331, je to tam. Jo, Red Dead Redemption 2 uhádl. No, to si dobře uhádl. No. Ale já na to nesem zapomenout neděli, abych nedal něco jiného. Jinak v sobotu bude Comic-Con, já na něj jdu, budu vám... Já tam jsem pracovně. Ondra tam je pracovně, já vám tam budu točit reportáž. Ale chtěl bych do té doby vydat sestři Comic-Conu, co byl v Brně naposled. To jsem ještě nevydal. No, musím zjistit, kde mám ten záznam. A tak to už je pozdě, ne? To jdeš s křížkem. No, potom... já to rovnou nalákám na ten novej tady. Víš, jsem si říkal, když už tak pozdě, tak... Ale tak to uděláš krátký sestřih. Jako krátký třeba... sestřih s hudbou. V minulém díle jste neviděli. Neviděli. A tam bude to, jak ty tam... Ale teď můžete vidět, jo, protože tenhle víkend je exkluzivně Comic-Con v Praze. Hele, natočíš tam se mnou jeden vstup třeba, jak tam jako po práci, až tam, jo, abych tam jako zamával pařanou. To uděláme, to je jasný. Já tam jsem z knihy Dobrovský, takže pokud vy tam někdo budete, tak mě můžete přijít pozdravit. Budu na knihy Dobrovským stánku. Ondra furt píše tomu Objevu. Se trochu pochlup. Ne, nepíšu, já jsem písal kamarádovi, který řekl, že se mnou nechce jít do hospody. To je všechno. Takže... Jinak hlasovačka už asi bude končit, nebo možná už končit. Ondro, to budeš v obleku, nebudu, já tam budu oblečený hrc prc.
No, spíš jenom prc než jenom. Jenom prc, no ale to bohužel... Ondro, máš holku, měl teď nějakou? Nemám, Pavle, ale proč se na to třeba neptá Anička L na tyhle otázky? Jo, ale před Aničkovo nemá. Ne, já nemám tak jako tak. Nemá já... tak jako tak. Mně se prostě, nevím, no, nebyla můj typ, no, co se dá dělat. On chce prostě modelky, no. Nechci modelky. Ale právě, tak já chci gamerky, hráčky. Gamerky, ale musí mít pěkný, pevný prsa a štíhlou postavu, viď? Ne, normální, to, ale ne, prostě taky. Trž a brž, vole, chápeš? No. Trž a brž, ne. Ale to není jenom o postavě, no. Tam je to duševno. No to ale taky, ale nemůžeš být s někým, kdo tě nepřitahuje, ne? To no, jak se chyme je tam být. Rudo, jsi ženatý, no my jsme spolu, ale máme volný manželství. Máme volný vztah, tak je to tak. No. Proto no, taky. Střídáme se, jednou je máma von a jednou já. A navíc, proto tady tak často nejsem, protože my si dáváme křídla. Jo, máme taky volný lítací vztah. Lítací stát. Ondra občas přilítne na stream, no. Dneska tak. Přilítat, zase odlítne. Ale vrátím se ve středu. A na El už jde spát dobrou. Ty všichni chodí spát, tak no, já už jedu taky asi levno. Fakt, to ukoň, ale já ne... Mě tak vyčerpala ta hra, ale úplně strašně. Pak se to bok. No to si vezmeš s sebou. Nevezmu, to nemůžu do metra. Já ti to dám do přepravky. Hele, ty jsi nevrátil tu umělou moto přepravku. Jo, mám jí doma. Jak jsem ti tam dal ty chlebičky na Silvestra. Jo, mám to. Tak mi ji vrať pak i s těma chlebičkama. Nezapomeň na to, jo. Hele, ty chlebičky byly jaký pučený. Počkej, ale viděl jsi to, co teď je za trend? No. Hele, nech stream, dokud nedopiju pivo. Budu ho pít rychle. No. Hele. Viděl jsi teď ten trend, říká jsi tomu chlebíček na řízku. Jo, viděl, Marpan už ho taky vyráběl. Já už ho taky chci někde udělat. Chlebíček, a to, hele takhle, jako chápu, řízek potřený bramborovým salátem, to jako jde k sobě, že jo? Ten řízek musí být studený, nemůže být teplý, to rozteče. No, to nejde, a navíc se popálí, že jo? No, Marpan může vyprávět, on je na to odborník. Počkej, on je odborník na chlebíček na řízku. Jo, by mi poslal ty fotky, pak to sdělil do nějaký ty své skupiny. Gastroskupina Marpana. To měl velký ohlas. Už no, dostává začal... objednávky, myslím si, že je pro nějakou restauraci. Už to ty, ale tak to můžeš si přivydělávat, ne Marpane, ty jo? No, může, normálně. Jenže ale to by pak nestíhal zahrát tolik her, ne? Ale kdybyste se divili, kdo je to Soldier Boy v DMS, tak to jsem já. Devil May, co je DMS? DMS. Dům mládeže a sociálu. Jo. Jo, dobrý. No vidíš, super. Na Vánoce už nic jinýho nikdy, fakt, jo, budeš na Vánoce jo. Ale nechci si taky na Vánoce pak udělat jako, prostě mám mě připravit jo, chlebíček na řízku. Já jsem minule to mohl udělat, kdy tady byly jaký mini řízky suchý, tenký. No ale v tu dobu to asi ještě neexistovalo. No nevěděl jsem na to mohl prnout salát a hotovo udělat chlebíček na řízku. Hned by spadly, mě pak tady zůstaly ty řízky, co? Tím salátem by byl lepší. Tyve, já jsem v životě jsem nebyl tak přežraný, jak tady z toho Silvestra. Já jsem nemohl... Jo. Já jsem prostě, to, každý můj pohyb byl jako 6 řízků, se mi pohlo v žaludku najednou. A ty jsi to ale pak šel vyzvracet, ne? Jo, ulevil jsem si doma. No, ty vole. Ale tam bylo... on to tady sežere a on mi pak v klidu říkal, já si pak ale, abych nepřibral a aby mi to tak, já to pak vždycky jako... Ne, já říkám, Ondro, dobré, já se tady s tím seru. Já nejsem... Ale já si to vychutnám. Ale potom. Já nejsem bulemik, já tohle dělám jenom... To dělají bulemici tohle. Ale já to nedělám normálně. Je to bulemik, tak se by štílej, no, tak to... Normálně. To děláš po každém obědě. Já mám pocit, že jo, že by to... A to i tyhle chlebičky. Ne, ty nepůjdou. Ne, no já ti nevím. Ty půjdou takhle. No, jen aby. Pavel to přijde zkontrolovat, on je na to odbory. Jeho zajímavá, která ruka, to bude tak... Rudo, bude silvestrovský stream z Itálie, ty vole, to by byla jízda. No. To bylo pěkný, no, můžeme tam letět, no. Já si umím to zařídit, když to bude jako díl dopředu. Já ty směny, ta Anička moc nechce chodit do práce tolik zase. Ale to není špatný, já bych tam mohl jít na Silvestra, udělat tam stream. Ty vole, ožerat se tam s Italama. Jo, moře tam na páření, to bylo dobrý, to.
Díky, Ondro. Takový hezký komentář nám poslal. Díky. Ondro. Ale ještě, já bych ještě nešel hned rychle. Já to dopiju. Jdeme si Discord server. Já vidíš, já myslím, že to je Dům mládeže a sociálu. Tak to promiň. Dům mládeže a Discord. Mute server asi. Mute, že tě mutnou. Asi, jdeme se. Pavle Klid a Lucy Šerifka, jovené moderátor. Tyve, ale Lucy je taková jako, že nemá moc toleranci, ne? Že ona je taková rázná trošku. No to je správný. Ale když tě má ráda, tak je hodná. Jako ale dostal si varování od Lucky, to už je... To jakoby, už je dost. To už je hodně nebezpečný. Já když jsem ho dostal, ale... tak jsem na Rudovi streamy nešel už třeba měsíc, jako dva. Fakt, teď už bych měl sevřený v obě půlky. Jo. A raději už do chatu aspoň týden nic nepsat. No a potom můžeš pozvolnit a jenom ahoj a nepsat nic. A nebo ahoj Lucinko, jak se máš? Jako fakt si na to dávej pozor. Teď to jako přehnal. Drát už na tebou je fakt, a teď jako, už jenom ten bič přijde. To je jako... Takže dávej to bacha. Ti jako nezávidí teda. Fakt ti to nezávidí. Já jsem si její hrozivý pohled už zažil. Když jsem tady pro ní to byl si nováček, dávej na to majzla. To byly doby, ale teď Lucinka v mým srdíčku. Nechtěl bych být v tvý kůži, fakt teď ti to jako nezaví. Tak už asi máme dohlasovat. Ještě nekončíme, já je piju. No pij, ty můžeš, já se koukuju, jak dopadla hlasovačka, protože myslím, že to už skončilo. Ano, když víme, jak Pavel mluví, jako prase, ano. Jenže to je prostě hold, některý lidi jsou prostě sociálně... Takhle na míru, no. Tak, vaše hlasovačka, jestli se mi teda pustil. 1-0 a 5-1. Počkej, pak dlouho nic a 6-3. To má maximum. Ty bugy, co tam jsou, jo. Ty jo. A pak hře jako Bavarian Tail, ty vole, členem... Počkej, to je jako, že si to předplatil na 48 měsíců, nebo že už je, jakoby? Čtyři. 48 měsíců, to je krásný. Petr Porchius je ale velký fanda, ne? To je velký pasán. Hele, to vám musím říct. Dostane to 3 hvězdy. To vám, no to ne, 4. Ty, dvě bych dal. Ale musím říct jako jednu věc, já jsem byl nedávno na PubQuizu, a kamarád, to by jsem to psal nebo říkal, a kamarád si tam přivez kámoše. A teď jako ho tam vzal, ten kamarád tam něco dobu čumí. A já říkám, co mu je, to vole. Tak jdem teď jdou všichni ven jako na cigáru a nekouřím, ale prostě byl jsem tam s pivem a on mi říká, hele, nejseš ty náhodou z Pařanskýho ráje? A já, ne, to ne. A teď to ten můj kamarád, on mi říkal, že tě od někud zná, od Rudy, no jo, tady celebrita, a on mi říkal, no, tak když tam jste spolu s Rudou, to je největší sranda, tyjo, to je, když tam zase budeš. A hlavně ty tam piješ pivo a já, no to se omlouvám, tak dávám, on, ne, to je nejlepší, když piješ to pivíčko, to je správný pít na tom streamu pivo, ty vole. Ale měl jsem tvrdý v tom namíchaný, já jsem si chtěl dát pivo, ale nemůžu kombinovat tady limonádu s pivem, to nejde. Vy dva byste měli někdy streamovat, jak vaříte a pijete, no máme jedno vařící video. Už jsme dělali, to byla Ondrova speciální, studentské špagety to byly. Ale ty byly studentské dobrý. Špagety do 40 korun, ale povedlo se to. Jo, ale já nejsem student, ale žiju to tak. To nevadí, on to má tak zažitý. Jo, ale to, ale mohli by, ale budeš mít někdy jako na stream, kde můžeme se trošku spumprdlíkovat, ne hodně, aby jsi poblil koupelnu, ale jako na píce a dělat kraviny. Jasný. To by, myslím si, že by... Hele, já jsem koukal, on má 4000 shlédnutí, ten náš sportovní stream ze Switche. 4,6 má. Bez prdele, to má 4,6 tisíc shlédnutí. To je úplně, to byl stream, ty vole, na něj, já jsem nedávno právě... Sportovní, co jsme tam dělali? No, to byl bizar. Počkejte, on je stream na Switch Sports, jo?
doporučuji si po streamu, až tenhle skončí, to vyhledat. A je to vlastně o tom, že já jsem tam přišel a Ruda říkal, ne, dneska žádnej alkohol, sportovní stream budeme pít, tady máme džusík zdravej na pročištění. Jo, fakt to říká, tak jsme hodinu a půl jsme jeli a teď někdo, chlapi, žádnej panáček, jo, žádnej chlást, a my. Ne, a teď jsme měli třeba, řeknu, 40 lajků a řekli jsme, až tam bude 70, tak pak si dáme. Během 5 minut tam naskočilo 70 lajků, během 10. My jsme to začali dát a řekli jsme, haha, no tak tím to končí, tak až bude 80, dáme další. Za 10 minut 80 lajků, tak 90 další a takhle. A oni bezprostředně dali 160 lajků a my jsme vypili takovouhle celou flašku, celou jsme vypenákovali. To bylo, jak jsem pozval, co udělalo. Jo, a pak bylo, že jsme měli prostě, ten stream má 3 hodiny a na konci já tam tančím, mám takhle na hrudi Alza panáka strčenýho, různě tam to a hraje. Fole, to byl fakt jako dobrý, puste si to, je to dobrý, je to na Switch Sport. Náš nejujetější stream, který kdy vznikl. Asi jo, no, to jsem si hodně pošpinil umyvadlo. Já si pak pamatuju, že já jsem ten večer šel domů pěšky, jakoby z Vltavský, a tlačili mě boty. Já jsem byl tak ožralý, že já jsem si sundal i s ponožkama a šel jsem boss domů. Fakt jo. Jsem byl úplně v prdeli, byl úplně na... Hlavně, že jsi nestratil ty boty. Ne, já jsem si je poctivě nes, ale to bylo teda, to bylo... Kdybyste streamovali z Airsoftu, no to já se bojím toho, těch zásahů, já je nemám rád moc. No tak hezká vzpomínka, máme hezkou vzpomínku, máme ji dokonce tady zdigitalizovanou. Jako, jo. No, že ji máme v záznamu. Tak já? To dělá host. Tak. Dneska já jsem hostem nevěřím. Já, ty jsi tady šéf. Děláme miniaturu, to. Já nevím, jestli to vydáme, ale to... Hej, já ještě nemám dopito. Počkej. Miniatura, díky. Tak, napadne, udělej z toho něco, na co se bude moci někdo koukat, by to bylo ucházející, jo. To byl ten stream, to, co bylo víc lajků než samotných diváků, asi jo, no, už jsme pár takových tady měli. Já nevím, kde ty lajky se brali, to chodili snad po městě a s mobilem a dejte lajk. Ale já nevím, jak to udělali, jako oni tam beze srandy dali třeba jako 130, 140, to, jako... Já nechápu, co udělali, jestli někdo zaplatil takový ten fake, jakoby. Dobrý. Sovereign má taky takové vzpomínky, to asi každej. No. Ne, já takový věci nevyhledávám, to bylo zcela spontánně. Ale jednou bychom nemuseli v takovým extrému, ale udělat zábavný stream. No jasně. A proč nechceš už takhle jako jednou za čas, to ty lidi baví, když jsme svý? Jaký je tvůj nejoblíbenější film s Můj? Badem a Terencem? Jo, tak začni. Já si mám rád ty policie. Jestli nás rozlobíte, budeme zlí. No, já mám asi rád, když byly ne policajti. Ne, já už vím. Jo, počkej, já s tom... Šimon a Matouš jedou na Revieru. Velice vtipné, vole. Počkej, já s tom musím najít, tak se jmenovalo. Sice to tam oni nehrajou, ale to je klasa. To nemá chybu. To byla dokonalá kopírka. Šimon a Matouš, hele, jedou na Riviera. Já jsem na film jeden, který já mám suma, já nevím, jak se jmenuje. Nakonec to vyhraje film, který je fejkovej, ale já dávám Šimona a Matouše. Já teď hledám minutku. A ještě pana účetního. No, fantouci, ale to teď, jak seš Ital, tak... Jo, jdi na to. To mě hodně bavilo. Padem, jo. A je tam i terén? Jo, jsou tam oba. To bylo, jak byly na kolečkových bruslích a Domina, je tam taková Domina Trix, je tam naháněla. To bylo dobrý, jdi na to, z 80. To mi ani nic neříkám. Ale už dopím, jo, ještě chvíli. Jo. Ale víš, co je vtipný, že jednou za čas, já chci tady být díl, ty mě vyháníš.
Já tě nevyhrál ani. Lidi baví, když jste ožrali, já to nemusíme být vždycky, ale jde o to jednou za čas. Hele, mohli bychom obnovit ten indie salonek prostě, jednou měsíčně, jo, jo. Bez doutníku, low budget. Jo, Petr Porchius ví, jak indie salonek někdy dáme, no. A jak ho chceš koncipovat, jo? Jako myslíš si, že zase jakože každý... Budeme pokračovat, kde se skončili, tam něco vypadlo, něco vypadlo, něco přidáme. Navážeme na ten... Pavle, mluv prostě. Si jak chceš, ale prosím tě, neurážej kluky. Hej, ale on neřekni, s čím by nás urážel, ne? Jako on... Ne, mě poslední dobou Pavel už taky pije krev. Ale člověk mu to vysvětluje a cokoliv. A on se nedechá. Na tom mém Green kanálu relaxační ráj furt jako... Furt mu bylo divný. Proč je problém, že nemůžu jako natáčet jakoby v obchodech nebo na úřadech chtěl natáčet. To nejde. Jo, to oni ti nedovolí. No, on chtěl, abych dělal aby, jo, ty úředníky italský tam točit. Jo, úplně taky jako nápady má. A já mu říkám, to nejde. Já, to nejde točit ani v obchodě. Já to musím na tajňačku a pokaždý mám průser si. To je održku hrozně. A mně se to ani nevyplatí jako tajně točit něco, ten kanál stejně nemá sledovanost, tam nechci se to pustit 200 diváků kvůli tomu jako riskovat. Něco ještě natočeného mám, ale co, kde jsem tak na tajňačku nějaký obchod, tak to ještě něco vyjde, ale jinak nebudu jako. Jo, to tyhle věci, za prvé se to nevyplatí, za druhé se to nesmí. Ale jemu to nevysvětlíš, on furt bude a on vždycky, on má takový mozkový pochody, to jako nepochopíš. A já si říkám, dělá to sváně, bo on je takovej, no. No, ale je to s tím těžký. Je to život. Jo, asi tak, no. Já se on umím představit v reálu, jaký ten Pavel je, no. A ne, je to ale, vytěžitý nebo ne? No právě, já nevím. Já bych ho rád poznal osobně, abych se z něj udělal oba. Ale podle toho, jak se vyjádřuje v chatu, tak to nebude moc skladný. Ale teď nevím, v reálu můžeš být zase úplně jiný. A teď si představ, že se s ním uvidíš a přijde taková namakaná hora. Tak co, Rudo? Třeba nějaký problém? Já se ho neumím představit, jo. Ale takových lidí je tady víc nebo bylo, který jsem si říkal, co to je za lidi? Ale máš tady nápadníka, vypadáš dobře, Rudo. Rudo, co chceš ty a co tě baví, tak děláš fajn a zábavný. Díky. Jo. Koupil jsem si jedné Lotos, milý pane Rudo, vypadáš dobře, s měkkým i povl. No, tak Honza píše všechny hry měkký. Tak on je takový měkký, hodnej, no tak píše měkký i. Já už jsem se na to zvykl, že předponavy u něho neexistuje. A co psal teda pan Vojt, ne. Jak se jmenuje, ten Vaše, ne. Ten, na kterýho jsme teď jeli, ten hej. No, myslíš Pavel. No. Já nevím teď, co to on furt něco píše. Hele, já skoro každý strip jsem vždycky udivený, ale tak pak se říkám, no tak každý je nějak. Hele, ale už začíná štváty Lucku a to už je velký varování. To už je problém, no. Hele, měli v té restauraci... Myslím si, že si někdy ban od nás ještě nedostal. Ale může, hele... Ale mohlo bys ho na zkoušku, aby se nějaký to je, hele. Mělo ho víc lidi, i Lucka ho měla, taky si to zkušala. No jo, vlastně, ona ho měla. Jakub ho měl, tak to je škoda, že ty ještě ne, ty jsi úplně nejlepší adept teď poslední dobou, který by ho mohl dostat za odměnu. Na týden, ale. Na týden jenom, ať si to zkusí, na týden. Jenom aby si ho vyzkoušel, my ti ho pak dáme zase pryč, jenom na zkoušku. To je jako alfa verze. To je taková alfa, to je z lásky se tomu říká, to je ban z lásky. Ban z lásky. Tak bysme tě ho jako zkusili. Protože ty jakmile budeš chtít něco napsat, tak ti to napíš, že jsi zablokovaný a budeš mít to, že Ruda na tebe myslí. No, přesně, ale já o tobě budu mluvit a myslet na tebe, takže my tu budeme furt s tebou. Jo, to se neboj. Jo. Kolik lidí znáš z chatu osobně? Tak určitě znám, já osobně znám toho, jak ty vole, kurva, ten co pouští toho, co kope do ksichtu. To neznamená, že já si právě, proto ten ban nikdy nedostaje, já si o Pavlovi nemyslím, že je špatný člověk, to si nemyslím. A vidíš ty... Jenom je jiný.
To je rozdíl. A teď jsme už pod kulometem. Každý člověk je originál a jiný, tak to se nedá tak brát. Je jiný, ale není zlej. To si nemyslím. A teď je Lucka už po nás. No. A teď jde po nás, jo. A ten člověk určitě není. To ne. To už bych pak už jako, ale to on není. To on vím, že on je hodný. Ještě chvilinku. No, i Sovereign musí prej občas zavřít oči, protože to od Pavla se někdy ani číst nedá, přesně tak. Já už někdy vidím dvojmo z toho. No, a ani nemusím pít alkohol. Tak aspoň vidí, že nejsem jediný, že je nás víc. Já jsem teď smutný, že chudák Pavel teď dostává takovou čočku. Pavel, ale já ti to nezávidím, opravdu ne. Ale můžeš si za to trošku sám. Tak, jinak... Vojtu spíše povím vám jednu zajímavost. Já když jsem hrál Dark Souls Remastered, tak jsem dal největší petardu do stolu a že jsem si málem zlomil ruku. To vidíš, to jsi šikovnej. Lucka nejde po nikom. Ona je ráda, že je rád. Cože, co jsi to napsala? Já jsem ráda, že jsem ráda. Jo, znamená... ano, že se má ráda. A to je právě důležité. Měli byste se mít rádi, hlavně nejdřív sebe. To já mám. A pak ty ostatní. Jo, tak to je dobře. Se... I tebe. No, to jsi hodný. Jo, mějte se rádi. A buďte pak hodný na ty ostatní. No. A... Co to tam? To je tak asi, co jsem vám chtěl říct. Tak jo. Tak to bylo hezký povídání. Já ten asi přijmenuji nepovedený stream Bud Spencer a Terence Hill plus zajímavé povídání o Pavlovi. Toto bych to tak mohl nazvat. Já to asi, Pavle, nevadí. Poskytneš mi autorské práva. Ty furt seš ty Itálie, ty natáče úřady, že to je dovolený autorský práva. Tak když všechno by si dovolil, tak dovolíš je tohle. Když tak mi pošli tvoju fotku, já ji dám do miniatury. Aby jsme, když tě osobně nevidím, tak aby jsme si udělali představu, jo? Rome je tam a bude tam Pavel, jo, z fotografií. Pane, uděláš mi tu miniaturu s nimi. Pošli mi tu fotku tvojí, ale real, žádnej fake, na paranskyraj@gmail.com, jo? A já slibuju, že tě dám do titulku, budeš slavný. Budeš tady normálně, jak je to video, tak povídání o Pavlovi. Ale dej to počkej. Já tam dám dokonce pod video i odkaz, čas. Kdy začneme o tobě povídat, aby si to každý mohl pustit. A dej to na Facebook, dej to jakože a pojmenuj to Pravda o našem Pazanovi. Přesně tak, a půjde to i na Facebook. Tady se vypadl. Možná, že se to chytne Agrelus a udělá na to reakci, potom by to mělo třeba 100 000 kliknutí. A ten Pavel se vybarvil. No, když dáš je svoji adresu, tak myslím si, že tam přijedou nějaký ty fanoušci, budou chtít podpis. Hej, ale víš, se s tím musíš... Ale ty bys, víš, co bys měl? Já myslím, že z toho bys měl radost. Ale ty bys měl tam udělat takový ten clickbait, jakože Pavel už to přehnal, 4 vykřičníky. Jo, jako. Jo, a údiv, jo. Nejvíc zabírá mě na to, když uděláš... Tak to uděláme teď, musíme udělat... Tak musíme, Marvane, uděláme teď na Pavla, jo, takovou miniaturu. Dobrý, máme to, tohle bude dobrý. To tam a dáme. Tam Pavel náš, jo počkej. Pavla dáme mezi ně, tam jsou dvě hlavy a Pavel bude uprostřed. A když ne, tak tam dej nějakýho plešatýho chlapa. A nebo jako, ale... A napiš tam. On nám to pošle. Pařan, ne, uživatel to přehnal v chatu. Jo. A 3 vykřičníky a tam, opravdu si honíme pravou? Jo, a rozevíráme si půlky a střídáme ruce. To bude dobrý, jo. Hej, a to bude, tyjo, clickbait dobrý, no. To bude velký clickbait, to bude velká sledovanost. Já si myslím, že Vojtěch má teď materiál na reakci. A konečně jako, on dlouho neměl, potom, co jsme ukradli češtinu, tak teď konečně. Něco velkýho, jo. Možná i Indian to bude probírat potom v té showcase. A nebude ti pak Fiola zase ubrečený zprávy posílat na Discord? Ej, to krát ne. On už je hodné, my jsme se zkamaránili. No tak pořád ho máš na profilovce, že jo? Dobrý. A razítko jsme dali, tak loto jsme... Neukončil jsem loto. Vítězem se stává, 1000 paškolnů získává.
ukončuju. Pavel! Počkej, ne, Sovereign. Škoda, ale Pavel byl taky v soutěži. No tak Pavel příště. No. A koupil, kolik se koupilo? Jsou 4 jenom, nový. Pavel? No, a Sovereign 10 a vyhrál. Gratuluju. A kolik stojí jeden? Je, jeden, no, teď už asi 10 paskou, no. Ale zase, když vyhráš, tak máš radost. A kolik teď vyhrál? Tak Sovereign má 1000. 1000 vyhrál, tam zase velká výhra, ale víš, musíš tak bránit. Je to loto, no to, víš, to je riziko, to je, jak se tomu říká, že to je gambling. Tak, Sovereign, jo, píšu to dobře, už tě vidím, měl jsi 12 338, tak máš 13 338. Gratuluju, krásný. Klidně to můžeme nám, Pavle. Ne, dostal si to. Vypadl si. Ale jestli napíšeš, že to chceš dát Pavlovi, tak to může dostat Pavel. Jo. Ale myslím si, že Pavel dneska už dostal toho tolik, že už ani to. A co teď asi dělá Pavel? Pavle, napiš. Pavle, napiš. Pozdrav nás aspoň. Nás pozdrav nás. A fakt, to nebude banán, to si vykoupíš se, když napíšeš jednu hezkou větu. Třeba řekni ahoj kluci, je s váma prda. Jo, omlouvám se, ale jste dobrý. No, to je co, kamarádsky nás, se rozluč. Stane. Balíme to dneska, pro dnešek, zase příště tady Ondra přijde, ve středu. Jo? S Alone do tmy. Honza se koupilo s Honzo, ale nevyhrál si. Vyhrál Sovereign, tak příště. No, ty si koupíš jednou dost, je malá šance. Hele, ale budeš u toho Alone taky nebo ne? Jo, já bych, mě to zajímá, tak já bych klidně koukal. Hej, ale je to dobrý, je to, a vypadá to fakt dobře. Já se budu koukat. A dokonce tam hrajou jako známí herci. I to pivečko tady přichystám, neboj, všechno bude. No, možná i chlebíček dostaneš, za uměl. Tak jo. A nebo říz chlebí. No, to by musel udělat Martin, to chlebíček já. Chlebíček na řízku. Že mi to pošle potom z Brna nebo odkud. No nic, borci. Kladňáků, aby se to neskazilo. Loučíme se. Tak jo, mějte se, díky za sledování. Nakonec jsme si to užili, i tak dneska to bylo opravdu. A já jsem opilej. Zapeklitej stream. Ale Ondra je opilej a to je hlavní, takže dobře to dopadlo. Tak jo, mějte se a poděkování. Děkujeme bronzovým členům za jejich členství, silverům stříbrným a goldům zlatým. Strider se tam není, ale je tam Petr Schiller. Proč tam není Strider? Já mu to neříkej na hás, ty vole. Říkaj se jenom, co jsou, ne, co nejsou. A ty si to řekl, že tam není. No, protože to mám naučený. Marek Schneider, Petr Porchus, Jakub Macek, E14SH. Petr Schiller, jeho teta Eva Karolin, hraje tam na kytaru. Vyněk se inspiroval, koupil byt, tak nemůže tolik oprát. Jako je v Itálii. No to nevím, nesi v Itálii. Psal mi, že koupil. Já mu gratuluju. Takže nejsem jediný, kdo má byt. Vyněk taky. Tak a speciální poděkování patří Lusikou. Nový pařanský člen. Točili jsme mu kolotočem, asi ne, ale příště. Já myslím, že noví nejsou jenom vypraní v pervolu. Každopádně jim děkujeme moderátorům, děkuju a všem ostatním. Mějte se krásně a zase někdy Ondro přijít. Oni jsou dychtiví. Dychtiví vždycky na čelu. A kdy bude zase, Dudo, s tebou je to takový ten polda, jak hraješ. S Ondrou by to, musíš jít na někdy na to tam chybí, polda, ale zase. Protože my máme no, takovou. To je adventurista, no. Ale mě ten Polda baví, že jsem u něj neusnul. No ale ne dokonce, pak kontroloval, jestli tam si už tam nebyl. Já jsem šel hrát. Přišel vyžebrát moderátora a pak si hned vyzel. Ne, já jsem my jsme to sledovali, my jsme tě pak pomlouvali. Ha. To si potom najdi v chatu. Já jsem šel hrát, ale no, to už nezachráníš. Zde se pás, ahoj. Hezký večer. Jo, užijte si. Dámy a pánové, a zdravím Pavlíka, posílám ho pusu na čelíčko. Lady go. Papa. Pavlíku, měj se hezky. A hlavně dneska pravou, jo, na naší počest. Ano, levou až zítra. Pavlík, to je borec. To je můj tažnej kůň, ty vole. Ten je lepší pařán, ty vole, my jsme ho také ponížili. Ale ty